Ahoj, mám tu Volkswagen Passat B5 a chystám se na výměnu přední pravé halogenové žárovky. To je trochu složitější než přední levá, protože u přední levé je to velice primitivní. Tady se oddělá tato gumová krytka, pak se vypojí tady tyto dva konektory, jeden taková pružinka, tu odháknu a žárovka už jde ven. Takže tady je to jednoduché. Na druhé straně té pravé se nejdřív musí samozřejmě odklopit kabota, pak vzít křížový šrubovák, vymontovat tady tyto dva vruty. Takže vyšrubuju oba dva vruty, jeden vrut, druhý vrut. Sundám tady plastový kryt. Teď dále. Je tu takový šnorchel nebo takové, řekněme, trubka nasávání. Tady pozdvihnu, jde to stuha. Tak je ten takový cvok, tak pak to vysunu, dělám tady trubku od nasávání a teď se dostanu lépe k tomu světlu. Jo, takže stejně jak na té druhé straně, sundám krytku, pak tu mám dva konektory, tak oba dva oddělám opatrně, nejlépe netáhat za dráty, ale táhat za ty konektory, jo, jeden, pak druhý. Jo, a pak je tam taková pružina, která tam má na konci háček. To bude vidět lépe na té druhé straně. Jo. Je tam pružina, která má háček na té levé straně. Jo. Tady to vlastně chytnu, zatlačím a pak to celé odklopím tu pružinu a vyndám celou tu žárovku. Jo. Nic na tom není, opravdu zvládá to člověk s jedním křížovým šrubovákem na cestě. Takže tady zase pružinu zmáčknu, jo, odklopím a teď chytnu za ty konce a vytáhnu tu halogenovou žárovku. Při té výměně té halogenové žárovky si dávejte pozor, ať nešáhnete na to sklo, protože když si šáhnete na to sklo, tak tam vnesete oleje, nebo spíš olej z těch ruk a pak ta žárovka si daleko dříve přepálí. Vložím tam novou halogenovou žárovku, tím výkusem, tím takovým výčnělkem vydám nahoru, znovu zacvaknu tu pružinu úplně stejně a pak nahoru na ten konektor patří žlutý kabel, jo. Dolů na konektor patří hnědý kabel, zacvaknu je, ujistím se, že tam drží, ujistím se, že drží ta pružina, pak tam už dát zpátky tu krytku. Prostě a jednoduše, tak pak tam dám zpátky tady tu trubku nasávání, to je vlastně před filtrem, takže to není problém. Tak nacvaknu první na této straně, pak to nacvaknu na druhé straně a pak akorát přimontuju kryt a je to všechno. Ta žárovka tam patří tímto výčnělkem nahoru, takže ji vezmu. Opatrně tam to takto vkládám, tak tu tam vložím, tak teď se vezme ta pružina, tak to se tam zacvakne ta pružina, to je jednoduché, opravdu to zvládne jeden člověk na cestě. A zase nahoru žlutý kabel, dole hnědý kabel, tak jak byly, ale mělo by to být jedno. Pak akorát krytku. Jo, a obě dvě halogenové žárovky máme vyměněné za nové. Poslední tip na závěr. Opravdu si dejte pozor, ať tam ty žárovky jsou přesně usazené a aby tam ten výčinek byl nahoru, jinak ty žárovky tam budou špatně svítit a taky, aby ty krytky byly pořádně usazené, aby se do toho světla nedostávala vlhkost.